Ahoj, tady je Brundajs, takže Xerotáta. A po nějaké době se zase potkáváme u videa ze hry. A samozřejmě předně bych asi měl říct, že stále mám nesplněný slib. A to je pokračování projektu Bot Matchmaking. Materiálu mám habaděj. Výsledky jsou docela zajímavé, docela překvapivé. A možná, že jedním z důvodů, proč jakoby ještě to video není, je vlastně to, že když jsem nad tím začal přemýšlet, tak mě by to video potom vyšlo na 2-3 hodiny povídání, jo? Což je samozřejmě nesmysl, kdo by vydržel sedět u monitoru a koukat na něco nebo poslouchat něco, co je dvojnásobně delší než normální film. Ale ty výsledky jsou docela zajímavé. Napadla mě jedna věc a to prosím mi, když tak dejte dolů do komentářů, zda byste něco takového chtěli, protože ono by s tím přeci jenom byla trošku práce. Jestli byste chtěli i nějaké video, které by se vlastně týkalo ani ne bot matchmakingu nebo třeba mě, ale přímo jakoby toho wargamingu, té naší hry, toho Blitzka, jak ty změny, jaký mají vlastně dopad na úroveň hry, kvalitu hráčů, na způsob hraní, jo, nebo něco takového, protože by se z toho asi dalo udělat docela zajímavý video. Ale zase v tomto ohledu jsem trošku na zemi, takže skutečně mi dejte vědět, jestli by vás to vůbec zajímalo, ať nedělám něco, co zkrátka nikoho zajímat vlastně nebude. Jako nějaký závdavek bych vám dneska pustil video s devítkovým těžkým německým tankem s VKčkem 4502B. To je takové těžký kladivo s věží vzadu. A já jsem na topu, takže jsem v té silnější pozici. Pojďme se na to podívat. A to video se jmenuje Když se to sejde a mně se tady sešlo zkrátka všechno. Jo, ta bitva se mi zkrátka jakoby povedla i z hlediska právě jakoby toho průběhu, z hlediska štěstí, jo, vzhledem k tomu, jak já jsem prachmizernej střelec, tak jsem docela slušně střílel. Dokonce jsem byl spotter, naspotil jsem 4 tanky. Jo, ty týmy jsou hrozný, podívejte se, jak jim to dlouho trvá. Tady náš Jak Tiger se zbalil, odjel zkrátka do města, tady už svítím, dostal jsem tady Hčko, protože naši spotterři samozřejmě, kdyby měli někde spotovat, tak proč, to nechají radši na těch těžkých tankách, který nikam nevidí. Takže já jsem si tady zajel na tuhletu pozici, poměrně slušnou si myslím pro ten tank, protože je to takový těžítko, cinká, vidíte, že zkrátka jsem začal necinkat a začínám tady trošičku hřadovat. Vždycky si zajedu, skovám se a když se neukazuje ta vana, tak ten tank je opravdu silný. Takže tady už do toho VKčka dávám druhou ránu za 524, to je pěkný roll. Vidíme, že ta T49 odjíždí pro nás jakoby doleva z jeho strany doprava do města. No a tam nám chcípne ten Jak Tiger, že jo, protože ten tam sám zkrátka tam asi jakoby udělá. Jo, takže my tady hrajeme vlastně v šesti, teď tam silo to VKčko, si musíme zapamatovat taky, ale já si zatím pářu tady leva, já nemám nějakou a cinkám, vesele cinkám, ten taky je opravdu dobrý. A už je to 0-2, takže ta situace se nevyvíjí úplně zatím příznivě. Jak Tiger už tam chcípnul v tom městě, na tu T49. A já se tady snažím párat
tanky, takže já jsem tam zabil tu E50, to je, byl nebezpečný super, ale on to nehrál moc dobře. A teďko vidím, že tady mám to VKčko, tak jsem si říkal, no tak mu tady jednu fláknu, tady jak on do mě střelil, tak jsem se cuknul. Říkal jsem si, tak zlikviduju ho, zase jsem cinknul, paráda. Tady je vidět, jak já jsem špatný s tom střílením, to je hrozný. To je peklo, to už měl mít dávno v zadku. Na nějaký hečko jsem vůbec nepomýšlel nebo něco, já jsem byl rád, že jsem ho trefil na takovouhle vzdálenost. Jo, a teďko tadyhle se snažím dál trošku nějak bojovat. Rozdávám, mám nastřílenou už přes 3000 a přes 2100 už mám ocinkáno. Jo, takže to není špatný, stav se tak jakoby trošku srovnává, ale žádná sláva to není. Kam šla tuto rána, nevím, myslím si, že potom šla někde pod tím dělem, nebo nevím, ale v těch statistikách myslím, že se odrazila, tak asi odrazila, no. Tak, tady jsem dal další, cinknul jsem zase, jo, ale mě už chcípl další teammate. A ten poslední týmej, ten už teda moc nemá. Tady stihnu ještě dát do toho leváka a zezadu na mě najelo RHM-ko. To je pro mě teďko nepřítel číslo jedna, já ho musím zkráka zabít. Je teďko 1 vs 4 je to. Jo? Tady jsem ho zkrátka dorazil Hčkem. To se divím, že jsem nedal za 157 nebo za 167, jak dávám pravidelně do všech grillů podobných tanků. Tak, zase jsem cinknul a zabil jsem to VKčko, už je to teda 1 vs 2. Taky se vám teďko ty Hčka tak pěkně jako drží dávat do těch grillů, jako za 167, to je můj standardní rol. Flák, on mě ještě probil. Ale já vidím, že oba dva ty tanky jsou ode mě na ránu, ale já mám ještě 647, takže od každého z nich je tu jednu ránu snesu. Jo, tady jsem si říkal, to by mohlo vyjít, to by mělo vyjít. Teď oni se mi někam skovávají. Oni to moc dobře ví, minimálně to devátkový KPF-ko. Ten to určitě ví, ten levák, ten byl nějaký marnej, když má 2 kily. A já si zajíždím tady dolů, protože za prvý tadyhle se můžu přilepit na zeď. A když si sjedu dolů tady, tak tady jsou ty betonové sokly, tady jsou ty zdi a tam já můžu taky se trošku skovávat, že mi nemůžou střílet na vanu. Jo, takže tady kouknu, nikde nikdo, tak zatím je to dobrý. A někde ale oni musí být, že jo, jo. Teď jsem si říkal, musím jezdit tak, aby si mě nerozdělili, aby si mě neobjeli, ale oni byli oba dva tady nahoře, se ukázalo. Teďko on je na jednu ránu a teďko já tady teda jsem dal neskutečnou, kam to šlo, to nevím, jestli po tu věž, to byla klika na to, jak se mě poslední dobou daří střílet a na to, jak já jsem strašný dřevák na tu střelbu, tak to bylo teda úplně neskutečný, tady jsem si doměřil, jo, a zabil jsem si toho posledního tanka, leváka, takže jsem vyhrál 1 vs 4, 5 kilů, válečník, velká ráže, Redley Waters, ocelovka, kolobanka, takže to je medailí nějaký z tušky. Když se podíváme na ten tým, nikdo toho moc tam nevymyslel. Když se podíváme na to složení, tak 41%, 1,50%, 45%, 44%, no, oni na tom nebyli o moc líp, ale o trošku asi jo, protože když má někdo 53% na 33 tisíc bitev, jo, tak zkrátka o chloupek na tom byli líp, ale zase taky to nebyla žádná sláva. Ale takový to složení teďko už je. Statistika na mě úžasná. 17 výstřelů a 17krát jsem se trefil, to je neskutečný. To je neskutečný. Do 6 tanků jsem si střelil, 5 jsem zabil a 4 jsem naspotil, takže jak říkám, když se to sejde, tak to potom vychází úplně úžasně. Tady jenom nějaký statistiky, abyste viděli, jak jsem střílel do těch nepřátel, takže tady mi to vyšlo všechno. Zkrátka nacinkal jsem hodně, teď si už z hlavy ani nepamatuju kolik. A když se podíváte
jaká ta bitva vlastně byla z hlediska Vénusu za 17 128. To je úplně úžasný výsledek. Takže tady to, mě to potěšilo. A když se podíváme do Hall of Fame na, na výsledky damage, tak jsem na, aspoň tady v těch statistikách, tak jsem čtvrtý. Takže zase docela dobrý. Na to, že jsem nebyl v desítkách, kde tý damage je víc, ale jenom v devítkách, tak jsem to tam vyčistil asi docela pěkně. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like a ještě můžu slíbit za prvé, že určitě udělám další videa z bot matchmakingu, protože jsem to slíbil, materiálu je dost. A za druhý už mám nachystaný jedno video s americkým TDčkem, sedmičkovým T25AT, což je teďko aktuálně docela zajímavý tančík, dostal za poslední dobu docela krásný buff, takže budu se těšit. Mějte se, ahoj.